Takže zdravím všechny youtubery, tady Ninja a vítám vás u dalšího dílu z mé série Call of Duty jedničky. A tentokrát tady máme úkol, kde máme zachránit majora Ingrama a kapitána Price. Jo, je to ten slavný kapitán Price. Já tady mám tuhle superovou zbraň. Táhněte s těma granátama. Tady někdo určitě bude? Tak už nebude. Tak dobrý. Zase na to máme. Teda máme. Zase natočím dvě mise a pak skončím. Takže můžeme pokračovat v cestě za záchranou důstojníků. Nebo co jsou vůbec zač? Kapitána a majora. Tak, tady je safe. Takže ty jo, teďka jak si moc nemluvím, co? No, já myslím, že někomu z vás to ani nemusí vadit. Tady máte radu. Nikdy nevystupujte z auta, když před váma stojí Američan a vy jste Němec. No. A já. Kašlu na tebe. Vezmu si hýly a jdu zachraňovat. A tady je to takový trošičku složitější se zorientovat, protože no to je tady trasa jak prase a já se tady většinou skoro vždycky ztratím. No ale řekněte, kdo by se tady v takovéhle v takovým, no tady prostě kdo by se nestratil. Jenom si nejsem jistý, jestli tady no asi nic. Dobrý, pokračujem. Good. Too dead, too good. Taky mrtvej, taky dobrý v překladu. Teď přišel ten čas, kdy říkám anglicky úplný blbosti. A už si konečně vyzkoušíme tuhle pistolku, když mě uhneš z cesty. Moc velký účinek to teda jako nemá. Co tady mlátím? No. Jsem říkal, že to nemá účinek skoro žádný. Tady máte důkaz. Takže teďka to jenom rychle proletím. Sejmu všechny, co potkám a jedu. Nezastavuju. No a tady jsme teď umřeli. Daj. No říkám, tady to bude rychlý. Dobře. A teďka se musím vrátit a pokračovat. Nepočká, nic
nic jsem neřekl zase. Tvoje chyba. Moje chyba. Teď jsem udělal blbost jak prase. Tak. Říkám, je úplně lehký se tady ztratit. Jak v singlu, tak v multiáku, protože tohle je taky jedna mapa na multiplayer. Ach bože. Jsem vám tam taky mohl hodit. Němec mrtvej. Tak jo, přiznejme si to. Na mě prostě nemáte. Do prčic už. To už mě štve. To si sežer. Ani se nepokoušej zdrhat. Vy se taky nepokoušej zdrhat, vy se taky nepokoušejte zdrhat. Protože stejně tak jako tak je po vás, co je tady. Tady je prd, lékárnička, tu berem. No. Tak, tebe zmlátím. Tak ne, no. Tak, tady otočím orlem, nebo orlicou. Tebe sejmu za to, že jsi ho sejmul. Stejně jako tebe. Tímhle otočím. Tímhle projdu. Tohle zničím. Tohle zničím. Tohle zničím. Tohle z... Už mě to fakt štve. Jak říkám, tohle zničím, tohle vezmu a tohle zničím. Kde jste se tady vzali vy? Dobře, teďka zase jsem se ztratil, takže zase nevím kudy jít. Asi tudy. Což tomu všechno naznačuje, takže asi tudy. To poberu, to poberu. To rozbiju, to zabiju. To odpálím. Zatím je kulometčík, takže to pak taky odpálím. Doufám, že mě to nevybuchne v ruce. Nevybuchlo. Co bylo mě tamto? A je zabilo tohle. Tady je kapitán Price. Tak. Kapitán Floyd.
a jde se dál. Kdo by neznal kapitána Price a jeho proslavený knír? Aha, takže asi tudy. Hodíme jim ten dáreček. OK, no, nevím, no. Tak. Bylo na to, že byl zraněný, chodí nějak moc rychle. Tohle bylo rychlý. Aha. No. To teda jo, no. Tak. A tady máme druhou misi a pak končíme. Takže se stalo tohle. Kapitána, ne, majora Ingrama zavřeli sem, takže ho musíme zachránit odsaď. Kde je ten kulomet? Tady je někde kulomet. Od prvního výstřelu máme jenom 10 minut. Ještě je tady jeden, myslím. Where are you? OK, teďka už si můžu vzít tohle. Co to sakra bylo? Takže znovu. No ale tentokrát už nebudu stát uprostřed silnice. To by mohl být. A no, tak to nebyl double kill. Dobrý, toho jsem sundal, tady je ten nákladák, před který se tentokrát nebudu stavět, aby se mně nestalo to, co předtím. A jdeme pro něj. Vzhledem k tomu, že víte, kde jsme, tak se nedivte, že je jich tady tolik. Tohle bude už trošičku těžší. Oh, pěkně. Takže jdem. Oh. Přestaňte volat posily. To máš za to. No, pěkně. Dobře von. Přestaňte mě před cestu házet granáty. Víte, jak je to děsně nepříjemný, když vám před cestu někdo hodí granát? A ještě k tomu váš spojenec? No to je prostě děs. Myslím, že to bych mohl trošičku pročistit, až tady někdo bude. Jo, třeba tak. Překvápko. OK, tak tohle je fakt rychlý.
Většinou nám to trvá ještě trošičku díl. A takhle nějak to vypadá v jídelně v koncentráku. Tak si trošku zasnajpíme, ne? Headshot. Dobrý. Ten si zatím poradil. Je to frajer. To je frajer. V nějakým díle si třeba ukážeme německý zbraně a tak. No, třeba v příštím. No, já vím. Uvidím podle toho, jak se mě bude chtět. To je prostě typek, on si to tady dává. Tak je to major, já jsem vojín. Já už mám málo života, takže... Problem is here! Ha! Tak tohle se povedlo. Teď to říkám, mám málo života. Tohle bylo jako co? Dobře, tentokrát už to nesmím udělat. Tentokrát to nevyfailuju. Dem. Měli byste se dát na ústup. No. To si tam hodil sám. Mně to připadá, jako by byli nesmrtelní. Už jsme jich zabili miliardy a oni jsou tady ještě furt. Dokonce vylejzají ze stejných míst. To je jako úžasný, no. Na druhou stranu ty lékárničky bych jim odpustil. Teda za ty lékárničky jim odpouštím. Yes. Tak, doufám, že se vám tenhle díl líbil, jestli jo, dejte like, popřípadě dejte odběr a uvidíme se v dalším díle a příště už budeme hrát za Angličany, takže se těšte.